Dobrý večer. Představte si situaci. Mluví se o vás, ale vy máte pocit, že tohle se přece muselo stát někomu úplně jinému. Vy byste přece poznali morče. Vy byste se přece neutopili na suchu. A hlavně, vy byste přece nebojovali s obrem Goliášem. Jasně, ale co když se to stalo a vy si to prostě jenom nepamatujete? Mimochodem, řeč je o tomhle chlapíkovi. Teď mluvím o něm a on si myslí, že se to nikdy nestalo. Ale stalo, jenomže on si to prostě jenom nepamatuje. My mu to připomenem. Vítám vás u zábavné soutěžní show Vím, co jsi dělal v pátek. Dobrý večer všem divákům i tady ve studiu. Vy si všichni určitě pamatujete, co zásadního se vám přihodilo minulý týden, ale zeptám se jinak. A zeptám se třeba vás, mladá slečno, jak se jmenujete? Lucka. Jste sice mladá, ale zeptám se takhle. Stalo se vám někdy, že jste se vrátila po nějakém náročném mejdanu, kde se toho vypilo asi víc, než se mělo, a že jste si druhý den ráno nic nepamatovala, že jste měla prostě totální okno? No, stalo, no. Stalo, výborně. Já myslím, že v tom nejste sama. Diváci, přiznajte se. Komu se stalo něco podobného? Ať zvedne ruku. No, prosím, ani to nebylo se přiznat. Mně se to stalo také. Řeknu vám, mít okno na divadle, to je docela zábavná věc. Horší je, když ho má i nápověda. Taková okna v paměti způsobuje například nervozita, stres, no vidíte, to už jsem říkal. Požívání alkoholických nápojů, že ano, Lucko? A také samozřejmě omamné látky. Ono, u operace, když jste v narkóze, z toho si taky nic nepamatujete, ale to je dobře, že jo? Kdo by z nás se chtěl probudit se skalpelem v břiše. Každopádně, někteří lidé se nemusí opíjet ani čichat k toulenu, aby zažili lehce zapomenutelné, byť neopakovatelné zážitky. Nechají se zkrátka zhypnotizovat. A pokud jsou navíc soutěživé povahy a umí si ze sebe udělat pořádnou srandu, pak je uvidíte v naší show. Jedním z těch, kteří hypnózu podstoupili, byl i pan Petr Winkler. Má za sebou jeden perný pátek, kdy ho náš hypnotizér, pan doktor Jiří Zíka, zhypnotizoval a na konci dne jej nechal všechno prožité zapomenout. Teď Petra Winklera probudíme z hypnotického spánku a přivítáme ho mezi námi. Pan Winkler je opravdu v hypnotickém spánku a já ho teď probudím. Reaguje na jedno slovo. Petře? Petře? Haló? Jo. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak se cítíte? Teď dobře. Ano. Víte, kde se nacházíte? Ve studiu. Ano, pojďte se mnou, já vám to ukážu. Máte pravdu, jste v televizním studiu soutěže Vím, co jsi dělal v pátek. Pamatujete si, že jste se do této soutěže přihlásil? Ano. Ano. Takže vlastně víte, že byste měl být zhypnotizován a potom hádat, co se stalo. Ano. Ano. Dobře. No, kdybych vám řekl, že ten den už proběhl. No, to proběhlo, to je pravda. Takže si pamatujete, že jste třeba vykradl banku? No, to tam nebylo. To je pravda, vykradl jste supermarket, jenomže vás nikdo neviděl. Dobře. Petře, vyváděl jste opravdu psí kusy. No, to jsou celé já. A víte, že u vašich úžasných kousků asistovali i vaši blízcí? Jo. Jo? Si toho vědomé, jo. Ano. Takže víte, kdo jsou tito lidé? Určitě. Výborně, takže mi, doufám, pomůžete představit. Je tady vaše přítelkyně. Přítelkyně Alena. Přítelkyně Alena, dobrý večer. Dobrý večer. Vedle ní sedí její dcera. Vedle ní sedí její dcera Nikola. Nikolka, vedle. Dobrý Vedle den. sedí můj syn Luboš. Ahoj, Luboši. A je tady vaše sestra Renata. Moje sestra Renata, ano. A Po její levé ruce sedí její dcera, moje neteř Eliška. Ahoj, Eliško. A její kamarádka Simona. Simona. No zkrátka, abych to uvedl na pravou míru, tohle jsou svědci vašich báječných, pátečných, hypnotických eskapád. Je to pravda? No, určitě. Vypadá to, že už jste v pohodě a my, než se dostaneme k první soutěžní otázce, tak ještě pár slov k vaší osobě. Představíme vás krátce divákům.
Kolik je vám let? Je mě čerstvě 40, Pracujete jako nebo kde? jako skladník vežďáře skladník. nad Sázavou. Vežďáře nad Sázavou. Co vás baví? Máte nějaké záliby? Jo, to mám. Tak určitě teď už jenom pasivně sleduju sport v televizi. Zvlášť fotbal teda, to je moje parketa. Fotbálek, jasný. Chodím sázet na fotbal, Aha. i na hokej teda, a i na basket. No Takže na prostě všechno? já jsem takový hravý, jako. A mám rád adrenalin, ale v takových určitých mezích. No a tak ještě mám takového koníčka menšího, sbírám pivní tácky a tak co se týká piva, já jsem ho měl i rád, to pivo. Je to na mě vidět, jo. A teď už tomu tak moc nehodu, tak radši už sedím u té televize, sleduju ten fotbal. To dělá spousta z nás. No. To je taky příjemný to je. Takže teď víme, co vás baví, ale co vás třeba naopak nebaví? No, nebaví mě doma uklízet. Dobře, já se zeptám takhle, máte nějaký životní sen? No, to jsem měl ještě donedávna, ale on by se dal určitě uskutečnit, akorát by to teďka bylo takový sobecký. Já bych se strašně rád jel podívat na zápas Real Madrid-Barcelona a sedět v tom 100 000 hledišti a to by stálo ranec teda, že jo? Takže bych musel rodinu trochu obrat, ale to je můj sen. Jako Petře, já doufám, že dneska vyhrajete ten ranec peněz a že vám to pomůže k tomu, abyste ten zápas viděl. Teď už ale pojďme soutěžit v pořadu Vím, co jsi dělal v pátek. Když už jsme se bavili, Petře, o tom, že jsme vás v pátek uvedli do hypnotického spánku, tak je první otázka celkem na snadě. Je za 5 000 korun, pokud ji uhodnete. A zní, jak dlouho trvalo vaše uvedení do hypnotického stavu? Za A 30 vteřin, za B 60 vteřin, za C 3 minuty. To bylo určitě krátký, protože se mnou to bude asi dost jednoduchý. Já bych řekl za A 30 vteřin. Za A 30 vteřin. Děkuji vám za odpověď, zvolil jste variantu A a my se pojďme podívat, jak tomu bylo v pátek ve skutečnosti. Dobrý den, Dobrý den. pan Petr Winkler. Ano. Přihlásil jste se do soutěže televize Prima. Vím, co jsi dělal v pátek? Ano. Dobře, čili podívejte se na svoji pravou ruku, najděte si na ní nějaký bod, zadívejte se na něj a začnete se ponořovat do hypnózy. Ruka se bude zvedat nahoru k vašemu čelu. Čím blíž bude u čela, tím hlouběji vstupujete do hypnózy. Oči to začne za chvilku zavírat. Zůstanou zavřené a vy se ponoříte do hypnózy. Oči to táhne dolů. Ruka se přibližuje k čelu a vás to postupně sesouvá tady na ten schůdek, na který se posadíte, padnete do hluboké účinné hypnózy. Všechno kolem je kulisa, je to daleko a pryč. Jste v hluboké hypnóze. No, od chvíle, kdy k vám přišel náš pan hypnotizér, pan doktor Jiří Zíka, až po vaše definitivní uvedení do hypnotického stavu uběhlo 60 vteřin, Petře. A to znamená, že vaše odpověď byla špatně. Bohužel. Bohužel mě to mrzí, ale jsme teprve na začátku. Hned v příští otázce se to může napravit. Zasloužíte si určitě veliký potlesk. Teď je asi ten správný čas, abych ještě připomněl soutěžní pravidla. V průběhu dnešního večera vám postupně položím ještě 5 otázek, takže to můžete zlepšit a reál možná bude reálný. Tak, položím vám 5 otázek. Za správné zodpovězení otázky, Petře, vždy získáte 5 000 korun, ano? Poslední, 6. otázka však může při správné odpovědi vaše soutěžní konto zdvojnásobit. Jsou vám pravidla hry jasná, Petře? Ano. Takže můžeme jít opět hádat, co jste dělal v pátek? Určitě. Tak pojďme na to. Petře, kromě vaší rodiny, tu můžeme přivítat ještě jednoho významného hosta. Dá se říct vašeho dnešního patrona. Je jím moderátor pořadu Nic než pravda, Petr Šiška. Dobrý večer, dobrý večer. Dobrý večer, Petře. Dobrý večer, já jsem váš patron, Petře. Dobrý večer.
Vidím, Petře, že tady máte své fanoušky. Jak se máte? Mám se fantasticky, jakmile mám chvilku volna, běžím do práce, takže je to úplně v pohodě. Výborný. Co jste dělal v pátek? A Co nic jsem než dělal v pravdu. pátek? Nevyužiju právo veta, ale prozradím, že jsem napsal nějaký text pro nějakou renomovanou zpěvačku, odehrál jsem koncert s kapelou Legendy se vrací a hlavně celou noc jsem se těšil, až v neděli poběží další díl pořadu o hypnoze. Dále potom na pondělí, kdy se budu dívat na pořad Nic než pravda, v úterý zhlídnu na Hotinky, ve středu Topstar, ve čtvrtek ten pořad o jídle se Zdenkem, s tím slavným kuchařem. No a v pátek se pám na Mirka Šimůka a jeho 50 blondýn. A tak to mám týden co týden. Výborný. Teď mě ještě řekněte, jaký je váš vztah k hypnoze? Lukáši, když se na mě podíváte, nejsem asi to nejlepší médium pro váš pořad, ale každopádně od doby, kdy jsem se potkal s panem doktorem Zíkou, musím říct, že hypnózu obdivuji. Dokonce jsem pana doktora naučil jednu z taktik, kterou on neznal. Nevím, jestli jste slyšel něco, Lukáši, o prstové hypnóze. Znáte? Ne? Já vám podržím ty kartičky. Kartičky vám podržím, nebojte se, takhle. Prosím vás, spojte ruce, takhle, jestli můžete. Takhle spojte ruce, natáhněte ty prsty, jestli můžete. Teď se mi dívejte do očí. A já, aniž bych se vás dotknul, povolte ty prsty, vám ty prsty stáhnu k sobě. Podívejte se, jak to funguje krásně. Dívejte se na to. To je hypnóza. To je první stupeň, to se můžete naučit. Teď vám vrátím karty a vy mi můžete zatleskat. Ano. Já vím, že se vás náš hypnotizér také pokoušel zhypnotizovat. Je to pravda? Jak to dopadlo? Je to pravda, nic než pravda. No, řekněme, že pan doktor je velký profesionál, ale někde nepomůže ani David Copperfield. Tato odpověď je pravda. A my si pustíme krátkou ukázku. Myslíte si, že bych mohl já eventuálně fungovat jako médium? Já si myslím, médium může fungovat jako médium... Jako, Teď nemyslím steak, myslím ve vaší branži. Jako, ano, ale jako hypnotizovat každý jde o to, do jaký hloubky a za jaký čas se do toho stavu ponoří. Jo? Takže já si myslím, že vy byste byl takový člověk, který jako by vědomě chtěl, ale ve skutečnosti by nechtěl. Jo? Takže... Tak co říkáte, že bychom udělali takový malý pokus? Můžeme to udělat takhle. Tak tlačte do mý ruky. Pořádně, já jsem chlap. Jenom tlačte, mačkejte. Zavřete si oči, abyste to líp vnímal. Začínáte cítit, jak se vaše víčka chvějou. Ruka začíná tuhnout. Tuhlost přechází do celého těla, už nemůžete mluvit a začínáte vstupovat do takového krásného, příjemného stavu. Oči se pevně zavírají. Podívejte se, co se mi děje s těmi prsty. Všiml jste si toho? Ruka těžkne, tahne jí to dolů. Ano. A... Bylo to docela příjemné. Děkuji moc. Tak příště další. Nashledanou. Tak, Petra Šišku si tu ještě necháme, prosím, vemte místo u nás publiku. Určitě velice rád, Petře. Fandím, držím palce, je tam ještě 20 000. Děkuju. Neudějte mi ostudu. Tak, na Petrovi Šiškovi jste viděli, že u něj hypnoza nefunguje. Ona nefunguje u většiny lidí. Ale u některých ano. Třeba právě tady u Petra Winklera. A Petr Winkler tady s námi soutěží ještě o těch 20 000 v soutěži Vím, co jsi dělal v pátek. Petře, vraťme se k vašemu pátku, kdy vy jste podlehl hypnoze. Necítíte se náhodou, jako byste byl třeba po flámu? Ne. Ne? Že vás nebolí třeba teďka hlava z pití? Určitě ne. Když oslavujete, tak co pijete? Když oslavuju, tak piju všechno. Jo? Já už jsem takovej. Já se ptám schválně. Vy jste totiž v ten svůj osudný pátek neslavil ani nepil, ale my jsme vám pomocí hypnózy sugerovali, že jste se po jednom takovém pořádném mejdanu probudil. Chcete to vidět? No, určitě. Petře, ale je to síla. Pojďme se na to Co mrknout. se dá dělat?
to tak. To jsou úplně blbé. No, Petře, takže co na to říkáte? No, jako byla to opravdu síla teda, to jako... Takhle to máte každé ráno? Teda myslím každé ráno po flámu samozřejmě. No, já asi po flánu bývám hodně hnusnej, ale... No, tohle to... No, bude to asi tak, no. Zeptám se vaší partnerky Aleny. Jak moc je Petr po flámu hnusnej? No, nemluví do řeči, mu moc není. Má pravdu. Já říkám asi jenom těch pár prostých slov, který pořád opakuju dokola. Že mě se na nic kloudný a souvislý jako nezmůžu, takže já se ani sám sobě nedivím, a sám sobě jsou hnusnej. A vaše sestra Renata, znáte Petra jako velkého pařiče? Jak moc slaví? Jako pařiče určitě ho znám velmi dobře. Bejvávalo právě, tak jak říkal, protože od té doby, co je teda ze svou přítelkyní, je asi po pařbách, bych řekla. Ale. Teda Alenko, gratuluju. Dobře, vy jste asi trošku dumal, co tam děláte na Národní kroj, že ano? Jo. No i v ten pátek určitě, jste začal dumat trošku víc, co to má znamenat ten Národní kroj na posteli. Tady byl polívka. Kde jsem se tady vzal? Co dělají ty jádry? Buchty. Tohle se snad dává na svatbu. Jsme úplně blbý. Nebolí vůbec. A ještě tady ty jádry, ještě je někde zaseklá valaška. Já mám vždycky takový okno. A to je to okno, o kterém jsme mluvili. Teda Petře, řeknu vám, vy když jste v hypnoze, tak si vůbec neberete servítky. Těch jadrných výrazů tam bylo poměrně dost. No, to bylo, to je. A nebo to prostě tak mluvíte, jak vám jazyk narost? Ne. Je to jenom v hypnoze, ano? Určitě. Dobře. A po opici teda. A po opici, ano, to jsme viděli. No. Co třeba váš patron Petr Šiška? Pojďte zase k nám, Petře. Pojďte k nám a řekněte nám, co vaše kocovinové stavy. A peprný slovník poté. No tak já se musím přiznat, že nám v dětství vštěpovali myšlenku, že vlastně alkohol je metla listva, že jo? Za těch 25 let, co se mu věnuji, tak jsem zjistil, že občas tou metlou je dobré pozametat. Takže i s kocovinou mám samozřejmě své zkušenosti. Za mlada jsem to řešil tím, že jsem se snažil propít do střízlivosti. Dnes už víc zabírá přece jenom ten hovězí vývar. A když už jste se ptal na ten peprný slovník, tak musím říct, že my generace rychlých šípů, pana Foglara a Vinetua maximálně končíme u slov jako do prkínka, safraporte, eventuálně k čertu. Tak to jste na tom líp než druhý, Petr. Vraťme se ale k hypnoze, Petře. Vy jste si dal za cíl, že zjistíte, jak to s tou hypnozou vlastně je, co to obnáší a jak vznikla. Takový cíl jsem si sice dal, ale musím říct, že kromě pár informací, které jsem dostal z pana doktora, jsem toho o hypnoze víc nezjistil. Dobře, konec konců, pojďme se na to podívat. Odkud se vlastně vzala hypnóza? No, hypnoza je určitý projev lidské psychiky, který je známý od nepaměti, třeba řecký mystéria a chrámový spánek je o hypnoze, ale hypnoza jako taková vědecky pojatá se datuje do roku 1775, kdy rakouský lékař Franz Anton Mesmer začal dělat magnetizaci nebo hypnózu a od té doby se hypnóza považuje jako léčebná metoda. Čeho se týkal ten první pokus nebo ta první hypnotizace? Tam to vzniklo tak, že u jednoho kopce u Vídně usínali pastevci a dobytek takovým hlubokým zvláštním spánkem a
tak to konzultovali s doktorem Mesmerem a ten přišel na to, že ten vliv způsobuje hora, a tam byla hornina magnetovec. On potom uloupnul kus toho magnetovce a přejížděl nad obličejem a tělama lidí a zjistil, že je to uspává. Pak nakonec zjistil, že je dovede uspávat jenom svýma rukama, takzvanýma pasama. Pane doktore, kdyby náhodou někdo z diváků, kdo se na nás dívá, se teď momentálně rozhodl, že se stane hypnotizérem, co k tomu potřebuje, kromě výučního listu? No tak jako nemusí na to mít žádný složitý dovednosti, ani srostlý obočí, ale prostě pokud je lékař nebo psycholog, tak já dělám kurzy pro tyhle odborníky, anebo se dělají i jinde kurzy hypnózy, ale většinou, když se to má používat jako léčebná metoda nebo odborná metoda, tak to vyžaduje, aby ten člověk měl vzdělání, aby byl buď lékař nebo psycholog, nebo byl z té oblasti pomahačských profesí, jak se tomu dneska říká. Tak Petře, já vám zatím děkuju, že jste přišel. Děkuji za pozvání a Petře, držím palce. Díky. Mějte se hezky, naschledanou. Petr Šiška. Tolik prozatím o hypnoze jako takové a my se vrátíme k naší soutěži. Soutěžící Petr Winkler byl v pátek zhypnotizován a v tomto stavu maloval. Dobře, Petře, pro koho jste maloval obrázky? Bylo to pro Nikolku? Pro Nikolku, přesně tak. Nikolko, ahoj. Ahoj, je pravda, že ti strejda v pátek maloval? Jsi ráda, když ti Petr maluje obrázky? Jo. Ale co namaloval, to nám neprozrazuj, protože to je součást druhé soutěžní otázky. A ta, Petře, zní, protože teď už víte, že jste Nikolce v pátek maloval. Jak jste nakreslil zoubkovou vílu? Za A jako princeznu, za B jako sluníčko, za C jako prase. Pokud mě moje podvědomí teda neklame, tak to bylo to prase. Bylo to těžký, ale bylo to prase, no. Takže volíte variantu C, prase. Volím C, prase. A my se teda pojďme podívat, jak ve vaší podobě vypadala ta zoubková víla. Strejdo, nakreslíš mi zoubkovou vílu. Tak, tady je zoubková víla. To není zoubková víla. Ale je. To je pěkná zoubková víla. Teda, Petře, většina z nás má asi o podobě zoubkové víly docela jinou představu. Každopádně vy jste ji namalovali jako prase. Tedy odpověď za C je správně a vy konečně vyhráváte prvních 5000 korun. Gratulujeme. Teda, tahle otázka mi ale neustále vrtá hlavou. Jak vlastně vypadá a co to vlastně je ta zoubková víla? Ví to někdo? Já se zeptám tebe, Nikolko. Ty jsi chtěla namalovat zoubkovou vílu. Co myslíš, že je to ta zoubková víla? Nevím. Maminko, pomůžete nám? Když ti vypadne zoubek, tak ho dáš pod polštář. Proč ta zoubková víla vlastně chodí k dětem? A jestli se nepletu, tak jim dává ten peníz nebo tu sladkost pod polštář, když mu vypadne tomu děťátku mléčný zub. Takže já myslím, že pomalu získáváme konkrétnější obrysy zoubkové víly. Každopádně, Petře, jako prase to rozhodně nevypadá. No, to ne. A vaše páteční kreslení pokračovalo. Vy jste se při malování dostal od té éterické, pohádkové, zoubkové víly ke konkrétní, pro vás až osudově konkrétní ženě. Chcete se na to podívat? No, Jste určitě, na to připravený? určitě. No tak jdeme na to. Strejdo, No, nakreslí mi mamku. mamku. No, povedlo se mi. Wow, ano, takže teď, myslím, můžeme porovnat maminku živou, teda Petře,
Takhle vypadá vaše Alena? Ta vypadá takhle dobře, no. Teda proč jste ji namaloval z amfasu jako čuníka? Ta hypnoza, to je velice dobrá věc, to opravdu jo. Dobře, Petře, já se trošku bojím, jestli nebudete teďka týden bez teplé večeře, co paní Aleno? No, to ne. Dobře, máte pravdu, můžeme to svést na hypnozu. Ale Určitě. jak jste na tom třeba s ptáčkem? Dokázal byste namalovat ptáčka? No, ptáčka, no tak já myslím, že bych ho dokázal namalovat. Jo? No. Dobře, tak se na to podíváme, jak jste na tom byl s tím kreslením ptáčka v pátek. Táčka. Ten se mě poved. Ale to není ptáček. Lepšího ptáčka neumím, to je ptáček. Je to ptáček, krásný ptáček. Tak, úplně nejhezčí ptáček, kterýho jsem kdy nakreslil. Tak to máte pravdu, pane Petře. Teda kde pak ty ptáčku hnízdo máš? No asi v klípku. Dobře. Jak ti bylo, Nikolko, když ti strejda nebo skoro táta pořád maloval prasátka? Co? Nepřipadalo ti to divný? Připadalo. Mně taky. Maloval ti ještě někdy něco jiného? Ano, co to bylo? Princeznu. Princeznu. A jak ji namaloval, to by mě zajímalo, vypadala jako prase. Ne, prý umíte malovat i něco jiného. Jo, tu princezu zvládnu taky. Jo? Ale ne takhle teda. Ale co myslíte, že se stalo, když jsme po vás v pátek chtěli, abyste namaloval právě prasátka? Padá prasa. No, prasátko, to vypadá, no. To je takový prase, ale... Jenže já nevím, jak ho mám nakreslit, prasátko. No, Petře, já myslím, že to malování už asi necháme, co? Asi jo. Víte co, přejdeme od slov k činům a půjdeme soutěžit, proto tady jsme. Vy jste totiž v pátek také přešel od malování k akci, opět za asistence malé Nikolky. Tak, a k tomu se váže moje třetí soutěžní otázka a ta zní, je opět za 5 000 korun. Ve vašem podání pes za A kvokal, za B bučel, za C štěkal. Tak v mým podání za A kvokal. V mým podání, jo. Pes kvokal. Pes v mým podání. Volíte variantu A. Volím Ačko. Dobře, my se půjdeme podívat, jestli těch 5 000 přistane na vaše soutěžní konto. Trejdo, předveď psa. To je slepice. To byl pejsek pěkný. Krásný malý pejsek. Teda Petře, já jsem si myslel, že budete jako pes štěkat, ale vy jste kvokal. No, pes hold kvoká. Asi chytil ptačí chřipku. Vaše odpověď za A byla tedy správně a vy po třetí soutěžní otázce máte na svém soutěžním kontě 10 000 korun. To chce aplaus. Psa jste tedy nedal úplně přesně, ale co třeba takový králík? Králíka byste zvládnul? No, Zkuste nám to tady předvíst. Aspoň krátce. Diváci vám pomůžou, že ano? no. Ano, výborně, králík podání Petra Winklera. Snaha byla. To byl dobrý králík. To byl naopak velmi dobrý králík. Já jenom ale nechápu, proč jste takhle pěkně nedal toho králíka v pátek. Dělej mi. No, co zas? Králíka. Králíka? Jo. Králík dělá tady tohle.
Tak to dělá králík. Já jsem to tak viděl. No. No, takhle to dělá králík. Ne, to je pes. Petře, vy jste si ta zvířátka prostě popletl. Nejste vy náhodou vegetarián. Ne, to nejsou, ne. A co jiné koníčky? Máte třeba nějaké svoje záliby? No tak záliby... Kromě malování teda, to víme. A záliby tak sbírám ty pivní tácky. To Ano, je, ano. to je docela hezký koníček, podle Já mě. vás vím, že jste jezdil vodu. Je to pravda? Jo, jednu chvilku. Ano. U které řeky se vám třeba nejvíc líbila krajina? No, krajina byla hezká u Berounky, ale na Lužnici taky. A co vás na vodě rozhodí? Co vám zkazí náladu? No, zkazí mi náladu, když spadnu do vody. A co třeba potom večer, když dojezdíte s partou někde na pivku? Co? Vychlazený pivko? Tak to mě spraví náladu, to je Jasná, no jasně. určitě. Takže teplý pivo by vás asi naštvalo, že ano? No to naštve každýho. To je jasný. Jo, A každýho. víte, Petře, že jste v pátek jel vodu? Ne. Ne? Plul jste krásnou, chráněnou krajinou oblastí. Chcete se na to mrknout? No určitě to bude zajímavý nejenom pro mě. Jdeme na to! Pohoda. Icák. Bude se ani ne. Paráda. To by se člověk udřel na takovým volej, jak na rybníku. Úplně přesně. Všude to je chráněná krajinná oblast. Žádný stánek, ani vítr. Navíc. Pivo teplý, voda teplá. Spocený až na prachy. Bezbavej lecej to. Přesně ono. Tady do toho ještě začne chtát. To teď už nás to poveze. Stejně nic nevidím a brejle zastaný od toho deště. Wow, teda. No, co říkáte na to prostředí, Petře? Nějak vás ta chráněná krajinná oblast nenadchla, co? Zřejmě jsem se dostal do té doby, kdy jsem byl na Berounce. Tam to takhle podobně bylo. Jo. Chráněná krajinná oblast, voda jak na rybníku. Hrozný hys, my jsme měli ten týden krásný počasí, ale opravdu tam bylo teplý všecko. Bylo tam všecko, voda, pivo. Dobře, a co ty krajinky tam za váma? Ty jste si taky neužil? Tam se na to člověk může fakt akorát dívat. Jako. No tak to je logický, ano. S tím pivem se místní taky moc nevycajkovali, že ano? No, oni za to ani nemůžou, tam ty stánky prostě není kam dát, nebo ty kempy, že jo. Do toho ještě ten déšť, ten vám na náletě taky nepřidal, co? Takže i počasí se proti vám spiklo, nejenom výčepní, no. No. No jo, a to nebylo všechno. Víte, co přišlo potom, Petře? Peřeje. No jasně. Peřeje. Ty jsou Jak na říkají každé vodáci, vy jste měl co dělat, abyste se neudělal. Sejdem to. Jsou velký vlny, budu jenom vyrovnávat. Rovnej to. To bude fofre. Budem dole. Petře, takže vy jste se v těch peřejích nakonec udělal. No, asi topil teda. Tak to bylo, třeba to bylo polikání andělíčků, ne? No, a s vodou teda.
Tipněte si, jak velké byly ty peřeje. No, to byly asi velký peřeje. Vypadalo to. Já se zeptám vaší Aleny. Alenko, co říkáte na vodácký výkon vašeho Petra? Nezapomenutelný. Vzal vás Petr někdy na vodu? Ne, to už na vodě dávno jako nejezdil. Aha. Když jsme se seznámili. A potom, co jste věděla, měla byste vůbec odvahu s ním někam vyjet? Ne, Ani do chráněné krajinné oblasti? to možná, ale ne na vodu. Petře, takže máme za sebou sjezd Niagary bezvadný. Co vy a jiné sporty? Říkal jste, že máte rád fotbal. Jo. Aha. Já jsem ho hrával aktivně, závodně. Máte docela dobrou figuru. Posilujete? Ne, žeru. Žerete. To je taky posilování svého druhu, že ano? No, určitě. Co ale bojové sporty? A tak na ty se občas podívám, ale... Aktivně? Ne, no ne. Aktivně ne. No ne, já se ptám jenom proto, že vy jste se v pátek postavil biblickému obru Goliášovi. Víte, kdo to byl Goliáš? No jo. Ano, kdo to byl Goliáš? Kolik měřil? No to asi hodně, když byl obr. Ano, a kdo ho skolil? Malej David? Pastýř David, správně, skolil 3metrového obra Goliáše. A víte, jak to udělal? Trefil ho prakem, kamenem, do hlavy. A potom, podle dobových pravidel, k němu přišel a usetnul mu hlavu. Jak romantické. My přejdeme ke 4. soutěžní otázce, protože ta je o obru Goliášovi. Obra Goliáše jste vyzval za A. na pěstní férovku, za B. k šermířskému souboji, za C. na páku. Poprosím vás o vaši odpověď, je za 5 000 korun. Tak dáme za C na páku. Na páku. Volíte variantu C? Výborně. A my se teď můžeme podívat do jámy Lvové, respektive vrátíme se na bojiště. Tak na to. Dobrý, jo. Takže vy jste ho nakonec vskolil, toho bejka Goliáše. Hezky si na vás dovoloval, Petře. Položil jste ho v páce a to znamená, že vaše odpověď za C je správně. A po 4. soutěžní otázce máte na svém soutěžním kontě 15 000 korun. To chce aplauz za váš heroický výkon. Petře, jak jsme viděli, vy jste hodně tvrdý chlap. Hned tak vás něco nerozhodí. Maximálně teda teplý pivo a déšť, to jsme viděli, jinak nic. Nebo se pletu, máte z něčeho strach? Strach? Tak strach snad ani ne, ale... Já myslím, že ani ne. Ne? Jste prostě nebojácný typ. O tak, že bych se v noci nebál třeba, ale... Nějaká taková fobika na zvířata. Já se třeba zeptám vaší sestry Renaty. Má Petr z něčeho strach, nějakou fobii už třeba z dětství? Nevím o ničem, určitě ne. Takže vy jste ho neviděla, že by se někdy něčeho bál? Já se zeptám konkrétně. Petře, co třeba myši? No, tak to ne, že by byla fobie, ale spíš tomu odpor. Odpor, no výborně. No, Dobře. to stačí, že jo. Nebo jiné hlodavce. Ano? Hlodavci celkově. Dobře, dobře, no já se jenom ptám, protože v ten pátek jste měl s jedním hlodavcem takovou mazlivou chvilku, víte? No, jedna myška. No, já jsem raději, že to budou keci.
Ještě dám do vody, tak se utopíš. Ještě dám do té sklinky. Bude smrdit ještě víc a pohčí se náma. Ty jsi v prase, viď? Víš. Jo, tak bylo to morče, ale vy jste si myslel, že je to vaše neoblíbená myš. Teda bylo vidět, že je opravdu nemáte v lásce. Moc takhle ne, smrdí moc. a nemluví, že ano? to. Zeptám se, čí to bylo morče? Nikolko, to bylo tvoje morče? A jak se jmenuje to morče? Monty. Monty, takže tohle bylo morče Monty. Ale strýda se docela překonával, že ano? Co? On ho ani nechce pohladit. No a jak je možné, že ho pohladil? Díky hypnoze. No jelikož jste v pátek měl zmatek v těch zvířátkách, evidentně, počínaje průhovanými prasátky, králíky, konče, tak po vás chceme, abyste nám prozradil. V pátek morče podle vás představovalo za A psa, za B kočku, za C veverku. No, vzhledem k tomu, že mám radši psy jak hlodavce, tak bych typoval toho psa. Psa, variantu A. Ano, Takže ani kočku, ani veverku, ale psa. psa. Jasně, vidíte, že jste se v pátek vůbec nezabýval tím, že by morče mohlo být morče. Dobře, volíte A, psa. Správná odpověď má i tentokrát hodnotu 5000. A my si půjdeme pro odpověď rovnou za morčetem Montym. Tu čumíš, mázlíku. Čumíš jak téhle. Pojď sem, pojď. Pojď sem. Napadají z tebe chlupy, ty pruhovaný. Proč neštěkáš, ty pořád štěkáš a teď nic. Čumíš a neštěkáš. Psi štěkají, ne? Rád pouštíš chlupy, ty prase. Udranatý. Ale jsi žádnej pejsek. A jsi to milej. A tlustej. Ano, takže morče Monty bylo roztomilým, tlustým pejskem. A vy jste to, Petře, dal správně. To znamená, že z další otázku máte dalších 5000, dohromady vám to dává 20 000 korun a to v příští otázce můžete zdvojnásobit. To chce potlesk! Petře, vy jako svobodný mládenec, promiňte, že to tak musím říct, ale jste svobodný mládenec. Jo, určitě. Ano. Máte chuť se oženit? A jak kdy? A už jste o tom třeba doma mluvili? Ale jo. Ano, takže svatba připadá nebo spíš nepřipadá v úvahu? Já myslím, že teď už jo. Ale no, co vy na to? Chtěla byste si Petra vzít? Tak určitě ano. Tak výborně. A co byste, Petře, řekl na to, že jste se v pátek ženil? Mám takový tušení, Vzpomínám si matně. že něco takového proběhlo. Tak to se vám ani nedivím, no ano. Jenomže, kdo by se ženil v pátek? Možná tak zhypnotizovaný blázen. Petr Winkler. To já vážu zbytnou kytičku. Paní Aleno, berete si za svého manžela zde přítomného pana Petra? Ano. Pane Petře, berete si zde paní Alenu za svoji právoplatnou manželku? Zde paní Alenu? Tak zatím stop. Ano, na nádraží jste se ženil. A v kroji vidíte aspoň, proč se ten kroj objevil na vaší posteli. No, já se musím zeptat vás, paní Aleno. Jak jste se cítila u takového svatebního obřadu? Nic moc. Nic moc?
Jak jste byla spokojená s tím oddávajícím výpravčím? No, tak ten ušel. No hádejte, na co se vás ten oddávající výpravčí zeptal, Petře? Ano, správně, zeptal se vás na to, zdali si berete zde přítomnou Alenu. No ale co vy jste odpověděl? Ta vaše odpověď má nejenom životní, ale i velkou soutěžní hodnotu. Může vám totiž zdvojnásobit vaše soutěžní konto až na 40 000 korun. Pokud ovšem odpovíte chybně, pak se vaše dosavadní výhra zmenší o polovinu. Můžu vám tedy, Petře, položit poslední, 6. soutěžní otázku? Ano. Má poslední, 6. soutěžní otázka zní. Při pátečním svatebním obřadu jste odpověděl za A. Ano. Za B. Ne. Za C. Prdlajs. Tak si myslím, že správně bude C. C. Prdlajs. Prdlajs. Velmi romantická odpověď. Dobře, tu nejzásadnější odpověď máme. A jak to s tou vaší svatbou dopadlo? To se dozvíme, když se vypravíme za výpravčím zpět na nádraží do čekárny. Prdlajs. Pardon. Ještě jednou. Berete si zde přítomnou paní Alenu za svoji právoplatnou manželku? Prdlajs. Berete si zde přítomnou paní Alenu za svoji právoplatnou manželku? Prdlajs. Co jsem spojil, člověk nerozlučuj. Tímto vám dávám zelenou. Prosím, můžete. Tak jsme to všichni viděli i slyšeli. 3krát prdlajs. Petře, vy jste ale frér, vy jste normálně bojovník za svobodu. Prdlajs, dobrý. Paní Aleno, co tomu říkáte? Nemám slov. Nemáte slov. Chtěla byste mít takovouhle svatbu? Určitě ne. To chápu. Petře, myslím, že teď budete mít doma prdlajs zase vy. Asi jo. Každopádně vaše odpověď byla správně a vaše výhra se zdvojnásobuje na 40 000 korun. To je báječné, Petře. Gratuluju vám. Velký potlesk pro dnešního soutěžícího Petra Winklera. Vedl jste si úžasně, já vám opravdu blahopřeji. Projevil jste smysl pro humor a já myslím, že to bylo perfektní. Už víte, za co utratíte výhru? Bude to stačit na ten reál? Snad jo. Doufám. Gratulovat přichází i rodina. Petr Winkler. A stejně tak s gratulací přichází i váš hypnotizér, pan doktor Jiří Zíka. Tak, a dneska je dobojováno. Petr Winkler si dnes pokoušel vzpomenout, co dělal v pátek pod vlivem hypnózy. Příští týden to bude někdo další. A já myslím, že se máme na co těšit. To vás ujišťuju. Pokud chcete také překvapit sami sebe a odhalit skrytá tajemství vašeho podvědomí, přihlašte se na náš casting. Více informací je na iprima.cz. Každopádně, příští týden nalaďte zase zábavnou soutěžní show Vím, co jsi dělal v pátek. Mějte hezký večer. No? Poletíte na výlet? Budete tam sbírat houby? Měl holou hlavu a velkou hubu. Něco na nose? Ne, tam nebylo nic, tam byla jen ta velká huba. A jak byla velká asi? To byla pořádná tlama. Mohl byste to ukázat, jak asi jste ji viděl? Tak, Nebyla menší? ne, Nebo větší?
To byla větší huba, jak moje hlava.